Čau. Já vás vítám u nového videa a je to už docela dlouho, co jsem se vyrazil podívat na nějaký pump track. Takže dneska to bude video o pump trackách a většinou jsme jezdili do nějakých menších měst, kde měli většinou docela hezký pump tracky. Ale protože já jsem Pražák, tak jsem si říkal, že by bylo fajn se dneska podívat na to, jak vlastně vypadá ta pump tracková situace tady v hlavním městě. No a Praha je samozřejmě veliký město, takže by se dalo očekávat, že tady budou asi ty nejlepší spoty k ježdění, ale jestli je to pravda, tak na to se právě dneska zaměříme. Tak pojďme na první spot. Jsme na prvním spotu v samém centru Prahy na ostrově Štvanice a tenhle ten pump track tady vlastně byl postavený na závody Red Bull Pump Riders, takže 8 let zpátky, v roce 2012. Proto jsou tady taky dvě dráhy, proto je tam ta startovka, protože se tady závodilo. Takže pojďme se nejdřív podívat, jak se na tomhle tom pump tracku jezdí. Během těch 8 let, co tady tenhle ten pump track stojí, tak tady neproběhly v podstatě žádné úplně velké změny. Víceméně ten základ je tak, jak to bylo. Teď tady mají na starosti trochu lidi, kteří se pohybují okolo bikrosové dráhy v Praze Bohnicích, takže by to tady dali malinko dokupy. Ale upřímně řečeno, úplně moc pozitivního se k tomhle pump tracku říct nedá. Co se týče tvaru těch boulí, tak není to moc povedený, je to hodně ostrý. Moc to nejede. Nevím, jestli byl úplně nejšťastnější počin s tím povrchem, který tady je, protože je to fakt hodně klouzavý, zvlášť v těch zavřených zatáčkách. Mi přijde, že je to docela nebezpečný. A vlastně tím, že to je jakoby závodní dráha, tak se to nedá jezdit v podstatě moc dokola nebo dále. Ten konec toho oválu je takovej nejasný a není to moc dobře do toho zakomponovaný. Takže za mě jako velká škoda, protože tohle je jedno z nejkrásnějších míst, kde jsem kdy viděl nějaký pump track a přijde mi, že je trochu škoda a možná ostuda, že tady nestojí něco hodného tohle z toho místa. Tak Jakube, nějak to zhodnotíme tady, jako vždycky od 1 do 10. Začni. Jak jsem řekl, tak vlastně ty tvary těch boulí mi přijde, že nejsou úplně povedený. Ten povrch taky není úplně žádná sláva, přijde mi, že je to docela nebezpečný na tom pump tracku, že to docela klouže. Jako velký pozitivum vidím to místo, ale kdybych měl hodnotit, tak z 10 bych tomu pump tracku dal, tak dvě, možná 2,5 hvězdy nebo 2,5 bodu. No já souhlasím s tebou. Asi nic dobrý je to místo, protože jsme fakt ve středu Prahy. Jsou tady hned dvě hospody. No to je tak všechno dobrý tady. Za mě osobně, kdyby to mě hodnotit jako pump track, tak tomu dávám 1 bod. No já bohužel jakoby musím souhlasit. Ten potenciál toho místa tady je podle mě veliký a bylo by fajn, kdyby se to použil nějak nebo podařilo nějak líp využít, takže dejme tomu 2 body a pojďme se podívat na nějaký další místo.
Takže jsme na pump tracku číslo 2. Jsme v Nupakách, takže těsně za hranicí Prahy. A tohle to si myslím, že je nejbližší asfaltový pump track z Prahy, který tady vyrost někdy v loňském roce, někdy na podzim, jestli se nepletu. Takže pojďme se na to podívat, jak se tady jezdí. Takže ten pump track tady vlastně se sestává ze dvou hlavních částí, ten velký okruh a potom ten menší dětský, by se dalo říct. Je to tady na relativně malém prostoru, takže je to takový hodně základní, není tady jakoby nic navíc, ale všechno to, co tady je, je udělané dobře, ty zatáčky mají dobrý poloměry, pěkně to jede, ten povrch je super, boule mají dobrý tvary, takže tohle je fajn, ale jak říkám, myslím si, že i na malém pump tracku by se dalo jakoby přinést trošku nějaký invence a udělat něco navíc, ale celkově si myslím, že je to tady docela fajn. Tak jako mně se to tady líbí, je to konečně pump track, který se dá pořádně pumpovat a pořádně rozjet. Jsou tady vysoké zatáčky, dobrý asfalt, dá se tady už jezdit na té koloběžce, na tom skateu, ale chybí tady nějaký skoky, no. Nějaký transfery, nějaký víc variant. Já bych tomu dal asi 6 z 10, to provedení a to by si zasloužilo i víc, ale je to fakt docela malý, takže kvůli tomu. Jo, já souhlasím, no. Těch 6 bodů. Flipa a jedem. Jedem na další. Takže jsme na pump tracku číslo 3. Jsme v Tehově. To už je teda z Prahy relativně daleko, je to nějakých cirka 20 km. A ten pump track se tady nachází v celém trialovém areálu, takže tady všude okolo jsou trialové překážky, různý kameny, skruže a podobné věci, tam jsou nějaký klády. Takže tohle je další hliněný pump track, takže pojďme se podívat, jak se jezdí tady v Tehově. Že je tady pár věcí, které mě docela překvapily. První z toho jsou ty dva skoky na začátku. To je rozhodně fajn, protože jsou takový skoky, které se jakoby dají přejet, ale dá se na nich i docela dobře skočit, takže za to rozhodně palec hore. A to je fajn. Jedna věc je ale ta, že vlastně těma skokama to trošku kazí to, že se ten pump track nedá moc jezdit obráceně. Což je zase na druhou stranu škoda, ale je to klasicky prostě něco za něco. Jedna věc, která tady trošku nevychází, jsou tady ty dvě zatáčky za sebou, které jsou fakt hodně utažený a zvlášť na tomhle tom povrchu to trochu kazí to flow a je to fakt těžký to projet. Ale celkově to je docela fajn, je to docela zábavný, dá se tady najít různý nějaký dvojáky, takže si ty boule třeba různě dají skákat a tak, takže to mě docela bavilo. Jak jsem říkal, tak je tady pár těch věcí, které se mi docela líbily. Některé ty věci nejsou podle mě úplně dotažené. Má to rozhodně dobrý potenciál, to místo. Příjemně mě to překvapilo. Ale pár těch věcí tam trochu nevychází a toto pro mě trošku sráží. Takže já bych to viděl pěknou
4/10. Jo, 4 body souhlasím. No. Který jsem dal Říčanek. No. Tak to je na stejno. Hele, jakoby zní to, že je to hodně kritický, ale 10 by byl fakt nejlepší pump track na světě. Takže 4 a myslím, že je to fajn. A pokud budete mít cestu okolo, tak zastavte se tady vyzkoušet. Je to tady příjemný. Tak a my jdeme na poslední spot. Ještě než se budeme podívat na poslední spot, na poslední pump track, tak bych chtěl říct, že vlastně to, že my třeba dáme nějakému pump tracku nižší hodnocení, tak rozhodně to neznamená, že byste se tam neměli jít podívat nebo si to vyzkoušet, protože vlastně všechny ty pump tracky, i přesto, že třeba je hodnotíme níž, tak určitě je to zábava, hodnotíme to s něčím, co si myslím, že jsou nějaký standardy světový a to, co by... jak by mohl vypadat takový ideální pump track. Je u nás vlastně, myslím, jsme nejvyšší hodnocení zatím dali 7, takže to jenom k tomu, abyste si nemysleli, že rozsejváme nějaký hate, to rozhodně ne. Rozhodně respekt ke všem těm spotům a k tomu, že se to vlastně podařilo tam nějakým způsobem protlačit a zrealizovat, to je každopádně super. Takže teďka poslední spot dnešního dne. Jsme zpátky v Praze, v Hostivaři, a tohle to, vlastně tenhle ten pump track je jediný, který nebyl postavený nějakou firmou, ale byl postavený vlastně lidma okolo Jirky Hubínka, což je lokál tady hostivařský, takže je to počin jeho a party okolo něj. Je to relativně malý prostor, ale je tady spoustu různých možností, spoustu různých cest, takže by to mohlo být zajímavý. Poslední pump track dnešního dne. Musím říct, že mě se tady jakoby super líbí to, jak jsou tady ve prostřed ty zatáčky a ty boule, že člověk si tady s tím dokáže docela hodně vyhrát. Dá se tady hledat spoustu těch stop a to se mi líbí. To je něco, co u těch pump tracků vždycky hledám. Ten prostor je relativně malej, takže tady hodně toho opravdu nacpali na malej prostor. Ale myslím si, že hodnotit bodama by bylo docela nefér vůči těm ostatním pump trackům, protože, jak jsem říkal, ty byly opravdu dělaný na zakázku, takže tady je to nějaká činnost ve volném čase, víceméně dá se říct, takže to by asi nebylo úplně fér. Ale rozhodně mě to tady bavilo, Kubu taky, takže pokud jste tady někde z okolí, tak sem do Hostíku určitě se zajďte podívat, protože to stojí za to. Tak jo, to byla taková pump tracková tour po Praze a okolí. Účel těchhle těch videí je především to, abyste viděli, že možná i ve vašem okolí něco k ježdění je a že vás to snad bude motivovat k tomu vyrazit ven a vyzkoušet na kole něco nového, protože to rozhodně stojí za to. Takže jo, doufám, že vás to dneska bavilo a uvidíme se zase příště. Mějte se pěkně. Čus!